Tak dobrý den. Moje jméno je Dagmar Štruncová, chybí nám dneska kolegyně Radana Dymáčková, která je nemocná, takže já budu přednášet, se pokusím přednášet její část přednášky. My vlastně máme takovou přednášku, kterou máme jako naše organizace PAN, takovou univerzální přednášku, která je o tom, takové shrnutí o tom, co dokáže strava a vlastně, že většina zřejmě tady lidí je na té třeba rostlinné stravě z těch etických důvodů, ale tato přednáška je především o tom, že ta rostlinná strava má i své výhody zdravotní a to hlavně z hlediska vlastně těch i třeba jako prevence těch civilizačních chorob a že vlastně ten dosah nebo to, co vlastně člověk dělá tím, že se stravuje rostlině nebo tím, že zařazuje více rostlinných potravin, kromě té etiky má a může mít i dopady zdravotní benefity a taky trošičku zmíníme tu ekologii, ale tak jenom okrajově. Takže jak ta výživa skutečně důležitá, vlastně tady ty, říkala se tomu dříve civilizační choroby, neboli choroby, nepřenosné choroby hromadného výskytu, tak mezi ty hlavní, které nás vlastně trápí v rámci těch vyspělých zemí, patří kardiovaskulární choroby, cukrovka, pak nějaké respiratorní onemocnění a nádorová onemocnění nebo rakovina. V České republice vlastně na ty kardiovaskulární choroby umírá ročně přibližně 40% lidí. Tady tyto údaje jsou z ÚZISu, takže si vlastně z Českého statistického úřadu. Vlastně a společně s těmi nádorovými onemocněními tvoří až 60%, což je hodně. Podle Světové zdravotnické organizace vlastně na to NCD jsou ty vlastně civilizační onemocnění. Umře každý rok asi 41 milionů lidí a vlastně hlavní ty skupiny, které tam hlavní ta civilizační onemocnění jsou na prvním místě kardiovaskulární onemocnění, pak nádorová onemocnění a tady ty dvě další a zhruba to představuje asi 80% všech těch civilizačních chorob. Takže je to docela velký číslo, když se nad tím člověk zamyslí. A je tam teda vlastně i velký prostor v podstatě na to zlepšení. Tady vlastně ze stránek Světové zdravotnické organizace, že vlastně oni uvádí, což je jakoby dost velký číslo, že až 80%, já se omlouvám, nám někdo odnesl asi to ukazovátko, 80% všech těch předčasných úmrtí tady na ty choroby srdce, mrtvici, diabetes by mohly být právě tou prevencí zvráceny. Což mě třeba přijde jako ohromný číslo, že jsem tomu poprvé vlastně vůbec ani nemohla věřit, že je to až takový velký množství, nebo takový velký číslo, který by vlastně šlo tou prevencí zlepšit. Samozřejmě ono by nám stačilo, kdyby to byla třeba jenom půlka, že jo? Kdyby i o polovinu, nebo se nám to podařilo nějak změnit, tady to číslo. A vlastně oni píšou, že až 80% těch srdečních chorob a u nádorových onemocnění, u rakoviny asi 40% by se dalo zabránit právě tím, kdyby my jsme jakoby modifikovali ty rizikové faktory. A mezi ty hlavní rizikové faktory, které souvisí tady s tím západním způsobem života, tak patří kouření, nezdravá strava, nízká fyzická aktivita a pití alkoholu. Jako mezi ty čtyři vlastně hlavní, která ta Světová zdravotnická organizace uvádí. Vlastně proč jsou tam ta nádorová onemocnění, jak to souvisí s tou stravou. U těch nádorových onemocnění, u některých už je to jakoby ten vliv té nějaké nezdravé stravy významný, u některých je to třeba zatím ještě, se to úplně neví, nebo se to teprve je ve stádii výzkumu, ale třeba, co je zajímavé, že vlastně všechny tady ty, co máme vyjmenované tady ty potraviny, například zpracované masné výrobky, patří vlastně společně s kouřením alkoholem patří vlastně do skupiny karcinogenů prvního stupně, to znamená, že to jsou potvrzené známé rakovinotvorné látky a vlastně červené maso je možný karcinogen, takže u něho se o tom jako uvažuje, ale není to ještě úplně jako prokázané, není to úplně jasné, ale vlastně ty zpracované masné výrobky už jsou uznané jako něco, co může vést k tomu vyššímu
není to jako jediný důvod, ale může to vést jako k většímu riziku výskytu rakoviny. A když si potom k tomu ještě přidáte nějaký další faktory, třeba s tím kouřením, nebo další další ty rizikové faktory, tak se vám to samozřejmě jakoby ta pravděpodobnost zvyšuje. Tady ta studie, to je taková veliká studie, kterou dělali asi zhruba v 200 zemích. Já myslím, že ona trvala skoro 20 let a jestli dobře pamatuju. A vlastně oni tam zjišťovali, jaký jsou rizika, nebo co jsou ty rizikové faktory ty rizikové faktory těch nemocí a nebo i třeba zranění a dalších věcí. A pokryli vlastně téměř veškerý ty země, na co oni přišli, jaký jsou na co nejčastěji lidé umírají. A vlastně vidíme, že ty dietní rizika, tady je první, je teda vysoký krevní tlak, pak jsou dietní rizika, pak nějaká zvýšená hladina glukózy v krvi, body mass index, LDL cholesterol a tak dále. A jo, děkuju. Jo. A vlastně, když se ale podíváme na to, co my jsme si červeně podtrhli, těch pět rizik, tak vlastně nám z toho vychází to, že oni všechny jsou spojeny se stravou, že to není jenom ten dietní risk, který oni mají jakoby na druhém místě, ale i vlastně ten vysoký krevní tlak, zvýšená hladina glukózy, vysoký body mass index, jakoby zvýšená jako nebo nějaká nadváha nebo obezita, že vlastně všechny souvisí s tou špatnou stravou. Takže vlastně ty první místa obsadilo převážně vlastně rizikové faktory, které souvisí se stravou, a to říkají vlastně i autoři té studie, že vzhledem k těm vztahům, které mezi těmi jednotlivými hlavními rizikovými faktory jsou, tak zřejmě tam bude vysoký podíl na tom hrát tedy špatně složená strava. Jak tedy ta zdravá strava vypadá, jak by měla vypadat? Vlastně i důležitá kvalita potravin, takže jak vegani, jsme to tady slyšeli dneska už několikrát, ale tak i lidé, co se stravují běžně, by měli dbát na tu kvalitu potravin. Zařazovat kvalitní potraviny, vyhýbat se tedy těm zpracovaným potravinám, které zaprvé nebývají tak nutričně hodnotné, což je jakoby jedna věc, protože čím víc do sebe dostanete těch potravin, které nemají žádnou výživovou hodnotu, tak tím pak vám už vlastně méně prostoru v tom žaludku zbývá na to, abyste tam dostali nějaké potraviny, z kterých můžete získat nějaké kvalitní živiny. A za druhé, tady ty zpracované potraviny obsahují různé složky, které různé ty transtuky a další věci, cukry, tuky, které tomu našemu zdraví můžou spíše škodit. Takže mít kvalitní, hlavně teda celistvé rostlinné potraviny, a vlastně my tady máme třeba vyznačení i tlušťoviny semena ořechy, což třeba vlastně u běžně stravujících lidí tady asi tady v té skupině, tady té veganské, to asi nebude úplně takový, nebo nejspíš nebude vůbec problém, ale běžně se stravující člověk třeba v České republice tam vlastně zařazuje hodně málo tady z těch skupin potravin, které jsou vlastně velice zdravé. A takže ono vlastně nejde o to, jakoby jenom něco vyřadit, ale i hlavně, když člověk bere jenom ten zdravotní benefit, tak i zařadit ovoce, zeleninu, zařadit ty ořechy na pravidelné bázi, semena a zařadit ty luštěniny. Což jakoby může být takový první krok k tomu, aby člověk trošičku ten svůj jídelníček ozdravil, pokud se stravuje třeba hlavně, pokud se stravuje běžně teda. Tady vlastně, toto je z té stejné studie, a tady nám ten graf ukazuje, na co vlastně oni přišli, když se zaměříme pouze na ty dietní rizika. Nejhorší z těch dietních rizik jim přišel největší riziko, jakoby vysoký příjem soli, který vlastně přímo souvisí tedy jako jednotlivost s výskytem těch kardiovaskulárních chorob, těch onemocnění srdce a cév. A potom taky nízký příjem celozrnných potravin, nízký příjem luštění, nízký příjem ovoce a vysoký příjem třeba například červeného masa a těch transtuků právě a málo vlákniny a tak dále. Takže nejen jakoby vysoký příjem něčeho, ale s těmi zdravotními riziky souvisí i nízký příjem potom těch třeba například jakoby těch zase zdravých potravin.
Takže, jak jsem již říkala, není to jenom o tom něco vyřadit, ale je důležité zařazovat ty kvalitní potraviny. A potom, když člověk třeba, já nevím, si dá alkohol, nebo obzvláště, že to kuřák, nebo někdo dodělá nějakou jakoby věc, která může zase zvyšovat riziko nějakých onemocnění, tak čím víc se zařadí těch zdravých potravin, těch antioxidantů a to tělo nějakým způsobem podpoří, tak tím samozřejmě se snižuje třeba možnost nějakých onemocnění. Tady třeba jsme dělali i, protože tu přednášku máme dělanou i pro běžně se stravující, tak tam máme vlastně třeba srovnání toho, jak to vypadá s tím obsahem soli. Je to jako hodně zajímavé, když to člověk zkusí dát třeba do toho kronometru, že vlastně pokud vy jenom dosolujete doma, tak většinou jakoby se do těch 5 gramů doporučené denní dávky soli jako nemusíte ani jako dostat, může to být v pohodě. Ale pokud už zařadíte nějaký polotovar, ono i to tofu třeba na těch 100 gramů má 1 gram soli, ale třeba hodně mají olivy, některé můžou mít až 4 gramy třeba soli na těch 100 gramů, takže i vlastně je dobrý občas se podívat, aby člověk nejedl nějakou jako hodně slanou potravinu často. A když se podíváte třeba na někoho běžně se stravujícího, kdo si dá tu kajzerku, která na těch 100 gramů má ty 2,5, to je zrovna ta kajzerka, pak si k tomu dá šunku a sýr, tak vlastně v podstatě třeba nesní hnedka 100 gramů, ale už může být na nějakých třeba 3,5 gramech soli jenom jakoby s tou jednou, jakoby, já nevím, ta kajzerka si má třeba 50, nemá asi 100 gramů, ale může být na nějakých 2,5 gramech jakoby už u té snídaně, jo, nebo té svačiny. Takže ono, jakoby, když člověk zařazuje hodně zpracovaný potraviny, tak do těch 5 gramů doporučených na tu sůl je jako v podstatě nemožný se vejít. Jo. Takže bych jenom doporučila se třeba někdy zkuste si orientačně podívat na ty obaly z druhé strany a podívat se, kolik tam té soli máte, protože ono tam fakt toho bývá občas, jakože člověk je hodně překvapený. A právě vlastně tady je to napsané, že vlastně doporučují Světová zdravotnická organizace, nebo ty doporučení jsou jako obecní, to se na tom shodlo víc těch organizací, těch 5 gramů soli, což je ta jedna čajová žička denně, a jak jsem říkala, tak tam fakt hlavním zdrojem, takové to dosolování doma není úplně tím hlavním zdrojem. Tady jsou 2 doporučení jako ze světa. Vlastně teď toto je ten Eat Lancet, to je taková organizace, která se zabývá vlastně udržitelností a nějakým udržitelným a zdravým životním stylem. A to druhý je oficiální kanadská doporučení. A jak vidíme, tak oni teda ještě tam vlastně mají část nějakých těch živočišných potravin, ale v podstatě obě dvě ty společnosti jich doporučují asi 10%. Jakoby proto, aby to bylo ještě zdraví. Samozřejmě nemluvím vůbec o etice a o ekologii. Samozřejmě toto bude ekologičtější nebo příznivější pro planetu než třeba jako běžná strava, ale vlastně většinu toho, nebo 90% toho talíře u obou těch společností už tvoří rostlinné potraviny. A vlastně oni říkají, že ta veganská a vegetariánská strava je v pořádku, naopak, že může být zdravotně i přínosnější, než když tam jsou ty živočišní potraviny. Takže což je super, že ty doporučení vlastně už začínají měnit, jak z hlediska těch zdravotních, tak z hlediska těch udržitelných jako doporučení. Tady vlastně, toto je takový nový report z roku 2022 a oni vlastně vycházeli z toho doporučení toho Eat Lancet a dívali se, jak na tom, která země je. Dá se tam vlastně u nich na tom reportu najít jako různé země, jak na tom jsou, a my jsme na tom dost špatně. Teda vlastně, já vám to říkám, že tady nějak blbě celkem rozmazený. My tam máme toho masa 460% jako, a třeba 12% jenom těch ořechů, jako 12% doporučené dávky, že se u nás jako skonzumuje. Jo, tam máme ořechy, luštěniny, celozrnné potraviny, jenom 35%, ovoce, 37% zeleniny, jako že průměrně lidé jako sní denně průměrně jenom 37% doporučené dávky ovoce. Takže i vlastně na tady těch potravinách můžeme hodně, obzvláště teda u těch běžně se stravujících lidí, přidat, což tady jako asi u veganů nebude problém, ale je vidět, že tady hodně jako máme na čem pracovat, z hlediska prevence třeba těch onemocnění. Hodně lidí se občas jako ptá, nebo i lékaři, za jak dlouho je vidět ten efekt, když člověk začne jíst rostlině nebo přijde na tu rostlinnou stravu, tak ono
je to individuální, někdo má pocit, někdo nemá třeba problém, někdo říká měsíc až tři, že si třeba člověk zvyká, tak jak říkala dneska, nebo možná včera Kuba Hurik, že vlastně záleží taky na tom, je dobré asi třeba některé potraviny jako luštěniny nebo velké objemy zeleniny, ovoce přidávat jako postupně, nezačínat naráz, ale tělo si postupně zvyká, ten mikrobiom se mění a vlastně některé ty takové ty třeba nadýmavé účinky těch luštěnin a tak postupně vlastně mizí, hlavně pokud se třeba dbá na tu úpravu. A je překvapivé, že ty laboratorní hodnoty u těch lidí mohou být zlepšeny už po dvou týdnech. Tam většinou se měří třeba cholesterol, tuky a další ty parametry. Tady vlastně je taková jedna studie, kde vlastně zkoumali nějakou jako kontrolní dietu se sníženým obsahem tuku, pak měli rostlinnou dietu, kde byla soja vláknina a nebyl tam teda žádný ten statin, žádný ten lék, a pak byla ta kontrolní dieta s tím sníženým obsahem tuku a k tomu byl ten lék, ten statin, to je lék, který se nejčastěji používá jako u nás bych řekla na snížení toho cholesterolu. A vlastně už po čtyřech týdnech vlastně ten efekt toho léku versus ten efekt jenom čistě té rostlinné stravy, tak byl stejný. Takže můžeme říct, že vlastně pokud někdo by chtěl, třeba na tady to bych řekla, že ta rostlinná strava je výborná, že pokud by někdo chtěl vlastně bez léku snižovat cholesterol, tak určitě je vhodné zařadit velké množství rostlinných potravin a ta rostlinná strava je na to dobrá. Tady vlastně taky, tady to měli vlastně, že by na té rostlinné stravě 8 týdnů a měli 30 minut fyzické aktivity denně a vlastně už po 8 týdnech tam byly vidět nějaké větší změny a samozřejmě ti lidé, kteří na tom byli na začátku nejhůř, tak ti vlastně ten benefit pro ně byl jako největší, tam byl vidět největší rozdíl na začátku a na konci. Toto je naše studie, co tady děláme s paní doktorkou, nebo jako s Radkou Dymáčkovou, vlastně v rámci mého doktorského studia na lékařské fakultě ve spolupráci s fakultní nemocnicí u svaté Anny. A vlastně my v rámci toho našeho projektu měníme stravu u 60 pacientů. Jedni mají čistě rostlinnou stravu veganskou, jedna skupina má stravu podle doporučenou Evropskou kardiologickou společností a třetí skupina je beze změny a my vlastně budeme na konci toho srovnávat, mají to na 3 měsíce a my budeme vlastně na konci toho srovnávat, jak se změnily ty krevní parametry po těch 3 měsících u různých těch skupin a vlastně my tam měříme i tady ty hodnoty, co jsou dole, tak to jsou vlastně takový, to CRP možná znáte, to jsou ukazatele takového jako mikro malého zánětu a vlastně ta rostlinná strava se ukazuje nebo se uvažuje o tom, že ona by vlastně měla mít výhodu v tom, že má takový vyšší protizánětlivý efekt a že tady ty markery toho mikrozánětu můžou souviset právě s rizikem nějakého infarktu nebo tady těch onemocnění těch cév. Takže to je takový náš jako pilotní projekt v rámci studia. A když to shrneme teda, tak ta strava je opravdu důležitá. Je to v dnešní době hodně jako zanedbávaný a ta prevence obecně teda není úplně u nás, bych řekla, tak jako se na ní tolik nedbá a lidé možná ani nevědí, že může mít až takový velký efekt. Ona i ta sekundární prevence, jako to, když člověk právě onemocní nebo má ten infarkt a potom vlastně změní ten životní styl, je hrozně důležitá a myslím si, že třeba by bylo úplně super, kdyby časem vlastně bylo normální, že člověk, který má nějaký problém nevím, s obezitou, nadváhou, má infarkt nebo nějaký podobný, nebo cukrovku, tak kdyby měl automaticky možnost navštívit nutričního terapeuta. Ne každý třeba si tu možnost vybere, někdo má radši léky, ale bylo by dobré, kdyby prostě, myslím si, že kdyby byla větší spolupráce třeba i mezi lékařem a tím nutričním terapeutem, kdyby ti lidé měli tu možnost a věděli o ní, protože třeba co my máme v té studii, ty pacienty, kteří vlastně mají 4x hodinovou konzultaci s tím nutričním terapeutem, tak většinou ti, kteří se rozhodnou do té změny jít, tak jsou z toho úplně nadšení, protože člověk vlastně běžně neví úplně o tom, co to znamená, jako když mu doktor řekne, jste zdravě. To si každý pod tím jako může představit něco jiného, takže si myslím, že tam je to hodně jako důležitý
A že teda, jak jsem již říkala, je důležité se orientovat na ty celiství potraviny, nespracovaný a hodně zařazovat těch rostlinných potravin, to tady nemusím říkat, to tady jako asi funguje. Takže a potom tady máme ještě další, jaký jsou další ty globální hrozby. Tady vlastně jenom to, my tu přednášku máme delší, tady to tak krátce shrneme, že vlastně ona, ta živočišná výroba nesouvisí jenom, souvisí i s tou ekologií a i s tím zdravím. A tady vlastně je taky obrázek, jak ta živočišná výroba může souviset i třeba s nějakými onemocněními, které vznikají právě u zvířat a jsou přenášeny na člověka, což asi taky většina z vás tady ví, že vlastně ty, nějaký ty zvířata, jak jsou v, té, v tom intenzivním velkochovu, namačkaný na sobě, stresové podmínky, že to všechno může vést k tomu, že vlastně i ta jejich imunita je oslabená, častěji si můžou vyvinout nějaká onemocnění, tak u těch zvířat se potom používá hodně antibiotik, samozřejmě jsou na to nějaké pravidla, ale hodně těch antibiotik se používá právě pro zvířata, což taky může zvyšovat rozvoj jako antibiotické rezistence v populaci a jako odlesňování a další jakoby klimatické změny, které souvisí s tím intenzivním zemědělstvím. A nám se tady hrozně líbila tady tenhle ten graf, kdy vlastně tady vy vidíte, mě to třeba jako tehdy, když už jsem delší dobu byla na rostlinné stravě, ale moc jsem se o tu ekologii nezajímala, tak mě to jako celkem překvapilo, jak velké množství vlastně my využíváme. Já teďka zkusím použít to. Jo. Tady vidíme, jakoby, že 29% je suchozemská země, zbytek je oceán, jako na naší planetě. Teď, tady, tady vlastně vidíme, kterou, jakoby, kterou tu zemi my využíváme a tady, tady vlastně 50% my používáme na té země, kterou my využíváme, tak využíváme na zemědělství. A z toho vlastně, no tady je hodně rozmazaný, z té půdy, kterou my využíváme na to zemědělství, je 77% využíváme na produkci masa a mléka a jenom 23% vlastně na tu rostlinnou stravu. Je to tolik proto, že vlastně se tam počítá i tam se počítá vlastně i ta zemědělská půda, která je potřebna na to, aby se vypěstovalo to jídlo pro ty zvířata, což je vlastně, že z těch polí je většina teda vypěstovaných produktů na to, aby se nakrmila ta zvířata. A že vlastně ty 23% tvoří ale 82% celosvětových jakoby pokrytí kalorií a 63% těch jakoby zdrojů proteinů je tady z těch 23% té zemědělské půdy a jenom 18% celkového jako celkového kalorického příjmu tvoří těch 77%, takže to vlastně hodně jako neefektivní, že je to větší část, nebo hodně větší část té zemědělské půdy, ale vlastně získáváme z ní minimum těch kalorií. Takže vlastně tím určitě jste si všimli, že některé velké organizace se začínají zajímat o tu udržitelnost toho našeho jídelníčku a tím právě, když se ta strava bude přesouvat více tím rostlinným směrem, tak budeme šetřit samozřejmě i tu půdu hodně a budeme mít i víc, jako, že větší produkci jídla pro víc lidí. Tady podle FAO, vlastně té organizace pro výživu a zemědělství při OSN, tak to je taky zajímavý, že vlastně oni mají takový velký report o tom jak to vypadá jako s vodními zdroji, právě s tou půdou a dalšími věcmi souvisejícími s tou živočišnou rostlinnou výrobou. A vlastně ta živočišná výroba je překvapivě zodpovědná za víc těch skleníkových plynů než třeba doprava. A vlastně, a to až třeba proti té veganské stravě, třeba když má někdo jí hodně masa, tak to může být až 2,5x víc. To je taky velký číslo. A ještě je zajímavá tady, to už bude poslední slide, co se toho týká, to ale mi napřišlo takový zajímavý, že vlastně kolik té vody se spotřebuje na to, aby se vyrobilo třeba 1 kilo hovězího a tam oni, jakoby každá ta organizace to počítá trošičku jinak, ty čísla můžou být trochu jiný, ale může to být až vlastně, tam to bylo myslím na ten,
2000 litrů vody na 100 gramů na nějaký ten steak, že to může být 2000 litrů vody, takže 20 000 litrů vody na kilo. A vlastně tady Peta, tady takový ten obrázek, co oni jako dělají takovou kampaň, že když si nedáte jeden steak, tak si můžete 50krát napustit vanu. Takže to je docela jakoby velký číslo a vlastně potom má to, takže vlastně i to, co vy tady děláte, kdo jste vegani, tak má vlastně i velký vliv na tu ekologii, nejenom na jiné věci, ale i na tu vaši ekologickou stopu. A pak jsme tady nakonec jsem zařadila takový jeden citát pana doktora Gregera, který říká, že bychom měli jíst ovoce a zeleninu tak, jako by na tom závisel náš život, protože on na tom závisí. Takže tím bych asi skončila. Tady vlastně já i kolegyně Františka jsme součástí takové nově vzniklé české pobočky jedné větší neziskovky. Tady jsou naše stránky nebo Facebook. Vlastně ta naše organizace se zabývá se vlastně vlivem té stravy na zdraví, hlavně z toho preventivního hlediska. Děláme takhle i přednášky teda pro veřejnost, ale hodně děláme i přednášky jako pro zdravotníky, na univerzitách, na fakultách různých. Teďka jezdíme po různých lékařských fakultách po celé České republice, takže i vlastně osvětu mezi budoucími lékaři a aby vlastně i mezi ty lékaři se dostala ta informace o tom, jak ta strava, jak velkou sílu může mít ta strava, hlavně teda z hlediska prevence a tím, že by vlastně i jsme ušetřili v rámci té prevence třeba kdyby hodně peněz na léčení těch nemocí, které by vůbec nemusely vzniknout, tak pak za samozřejmě to obrovské množství těch peněz se dá využít na nějaké jiné zdravotní problémy, které třeba teďka tolik peněz není. Takže tam obrovský potenciál i z hlediska tady toho. Takže koho by něco zajímalo, můžete navštívit naše stránky. Zatím tam toho úplně moc není, ale pracujeme na tom. Jsme všichni dobrovolníci zatím teda, takže na tom pracujeme trošku pomalu, ale snažíme se, co můžeme. Tak jo, děkuji moc za pozornost a my asi dotazy necháme až úplně nakonec, že jo? A já bych dala slovo tady Františce, která... já jsem se nepředstavila, že? Představila jsem, ale už asi nevím. která je studentkou medicíny v Olomouci, tak se představíš. Tak ahojte všetci, já jsem teda studentka 4. ročníku v Olomouci na lékařské fakultě. A teda o rastlinnom jedálničku, ak ste tu boli už včera, tak už bolo hodne povedané. Ja to možno trošku vezmem z takého iného konca. A urobíme si také porovnanie dvoch jedálničkov. Jeden bude práve taký rastlinný, tak akoby dopodrobná zostavený, aby tam všetkého bolo dostatok. A druhý bude práve taký konvenčný, ale snažila som sa ho zostaviť tak, aby pôsobil na prvý pohľad zdravo, že vlastne ten konvenčný sa stravujúci človek si povie, aha, tak dneska som odvedol dobrú prácu, že dal som si aj ovoci, aj zeleninu a zostavil som si ten jedálniček tak, ako podľa mňa väčšina ľudí uvažuje v dnešnej dobe. Takže ten rastlinný jedálniček bude práve zostavený podľa princípov tejto pyramídy, ktorú asi poznáte, že základ tej stravy tvorí teda tá báza tej pyramidy, kde sú zelenina, rôzne druhy ovocia, potom sú tam celustné nejaké celozrné produkty, nejaké varené krúpy, pohanka, ovsené vločky. No a potom nesmieme zabudnúť teda na lušteniny, listovú zeleninu a potom zdravé tuky, ktoré máme na vrchu tej pyramidy. No a teda ten rastlinný jedálniček by mohol vyzerať napríklad takto. Na ranie, keby sme si dali ovsené vločky, pol banánu, škorice, maliny, sojové mlieko, kokos, konopné semienko. No a dokopy by nás to vyšlo na nejakých necelých 500 kilokalórií. Bol by tam 18 gramov bielkovín, 56 gramov sacharidov a 15 gramov tukov. Čo ma v podstate zarazilo, že už vlastne po tomto prvom jedle je tam celkom veľké zastúpenie tých esenciálnych aminokyselín. Že už v podstate už po prvom, už po tých raňajkách máme tam celkom dobré percentá. Ak náhodou niekto nevie, tak aminokyseliny sú v podstate stavebné kamene každého proteínu v tele. A esenciálne aminokyseliny musíme v podstate dostávať z tej stravy každý deň, pretože naše telo si ich nedokáže vytvoriť. Ostatné aminokyseliny z toho proteínu si vieme nejakým spôsobom premeniť, ale tieto
by sme mali teda dostávať každý deň. A obecne sa hovorí, že v tej vegánskej strave môže byť problém, ale keď je práve zastúpené v podstate všestran, práve všetky zložky tej pyramídy, že sú tam proste rôzne zdroje tých proteínov, či už z orechov, alebo z tých luštením, z obilovín, tak práve tých aminokyselín nikdy nie je, alebo väčšinou by nemalo byť nedostatok. Na svačinu by sme si dali napríklad niečo takéto. Ja som vypočítala, ako by to bolo s tým chia pudingom, pretože úprimne niečo také krásne by som úplne nechcel vyrábať každý deň alebo tak. Takže na tú svačinu by sme prijali napríklad 200 kilokalórií, 8 gramov proteínov, 25 gramov sacharidov a 8 gramov tukov. Na obed by sme si dali takúto krásnu misku, ktorá teda obsahuje dva druhy luštenín, potom máme tú listovú zeleninu. Čo ma napríklad prekvapilo tak, že aký je veľmi významný chlorofil, že on v podstate jednak pôsobí antioxidačne a taktiež v podstate pôsobí protektívne na pečeň, na jatra a taktiež je špenát dobrým zdrojom vápniku, železa. Možno sa horšie vstrebáva, ale zasa v kombinácii s ďalšími potravinami je to vlastne veľmi plnohodnotné jedlo. Všetky tieto veci, ktoré tu máme, sú výborným zdrojom vlákniny. Vláknina, ako vieme, je u vegánov vždycky viac zastúpená, než u tých konvenčne sa stravujúcich. Zaujímavý je podľa mňa údaj, že asi 25% dospelej populácie trpí počas svojho života zácpou. A zácpa je práve spojená s nedostatočným príjmom vlákniny. A v podstate taká tá úporná defekácia, alebo jednoducho, keď dlho sedíme na tom záchode a je to náročné vlastne vylúčiť tú stolicu, nielen, že je to otravné, ale je to aj nebezpečné. Jednak je to spojené napríklad s vyšším výskytom rakoviny konečníka a hrubého čreva, ale taktiež s hemoroidmi, potom so zápalovou nemocou, ktorá sa volá divertikulitída, kedy v podstate to črevo sa mu poškodí štruktúra, môže tam potom vzniknúť zánet, pretože tá stolica sa neposúva tak, ako by mala a zostáva tam zaseknutá. Takže vláknina je naozaj veľmi dôležitá, ale ako povedala aj kolegyňa, tak treba ju práve zaradzovať postupne a ak napríklad nejaký váš rodinný príslušník sa snaží prejsť na rastlinnú stravu, tak treba ho upozorniť, že môže to byť s tým vysokým príjmom vlákniny náročné, pretože to môže nadúvať a podobne. Čiže chvíľku trvá, kým si na to ten gastrointestinálny trakt zvykne. Na večeru by sme si mohli dať napríklad takéto cestoviny, ktoré by obsahovali žampióny, sojovú omáčku, nejaké dochucovadlo, napríklad koriander ako koreninu, brokolicu, grillovaný tempeh, aby tam zase bol zastúpený nejaký ten sojový výrobok, ktorý obsahuje veľké množstvo proteínov. No a vyšlo by nás to na nejakých 279 kilokalórií a 20 gramov proteínov. No a teda teraz prejdeme k tomu takému konvenčnému jedálničku, alebo teda ako si ho ja pamätám, že tak som zvykla možno jesť. Na raňajky by sme si dali toastový chlieb s nejakým maslom, šunkou, potom dve vajíčka, rajčata, nejaké také tri smutné rajčinky k tomu a vyšlo by nás to na nejakých 600 kilokalórií, 33 gramov proteínov, 52 gramov sacharidov, 27 gramov tukov. Na svačinu by sme si hodili banán, že dobrý, good job. A potom na obed nejaké cestoviny s mletým mesom, ako bolonské špagety, k tomu nejaký parmezán a bazálku a vyšlo by nás to nejakých 600 kilokalórií, 33 gramov proteínov a 52 gramov sacharidov. No a večeru by sme si dali nejaké risotto, k tomu nejaké trošku ako mrazenú zeleninku a kuracie prsia. A zasa máme pomerne. No a v podstate, čo je na tom zaujímavé, takže keď si tie výživové hodnoty porovnáme, tak ono sa to moc nelíši. V podstate energia taká podobná, kalibrovaná tak na moju veľkosť, čiže keď ste muž, tak určite spápate toho viac. Ale aj tých proteínov, aj sacharidov a tukov je pomerne rovnako. Však ten najväčší rozdiel nastáva v momente, keď sa pozrieme na to potom, akoby, keď si to rozoberieme na drobné a pozrieme sa podrobnejšie na jednotlivé zložky potravy. Tak ako vidíme, tak tých sacharidov máme na tej rastlinnej strave viac, to určite áno. A taktiež máme oveľa viac tej vlákniny. Napriek tomu, že tam boli tie rajčiny a ten banán a tá rýža, tak tej vlákniny je väčšinou v tej konvenčnej strave nedostatok. Vidíme, že len asi 44% toho doporučeného denného príjmu. A to práve potom môže viesť k rôznym problémom, jednak s gastrointestinálnym traktom, ale
vieme, že vláknina napríklad na seba viaže toxíny, viaže na seba tuky, ktoré potom ľahšie vieme z tela vylúčiť v podobe žlčových kyselín. A tým pádom sa v konečnom dôsledku znižuje aj množstvo tukov a cholesterolu v krvi. Tu máme vitamíny. Vidíme, že vlastne tie vo vode rozpustné vitamíny, kde patria napríklad vitamíny skupiny B, sú celkom ľahko získateľné z oboch typov stravy. Kde nastáva problém, tak to je notoricky známe, že vo vitamíne B12, ktorý je u vegánov proste nedosažiteľný. No a potom naopak, na tej druhej strane vidíme, že tým konvenčne stravujúcim by pravdepodobne chýbal vitamín A, C, E, K, ale aj vitamín D. Ako vitamín D je často skloňovaný práve v súvislosti s vegánstvom. Ale ono, tak ako väčšina vlastne, dajme tomu Čechov alebo Slovákov, nekonzumuje na pravidelnej báze ryby, ktoré sú zdrojom vitamínu D, tak ani toho vitamínu D, ani oni nemajú väčšinu dostatok a preto je odporúčané suplementovať D-čko pre v podstate širokú populáciu, hlavne teda v zime. Ten vitamín B12 je teda pre vegánov nevyhnutný a obzvlášť sa jeho potreba zvyšuje napríklad v tehotenstve alebo pri kojení, takže na to by si mali dávať všetci pozor. A niektoré zdroje uvádzajú, že vitamín D sa dá získať z húb. Je to asi áno, ale ako moc by som sa na ten zdroj nespoliehala, vždycky by som radšej práve uprednostnila to doplnenie nejakým výživovým doplnkom. Ostatná suplementácia nie je nutná, ale zasa je to veľmi individuálne a je to hlavne nutné konzultovať s lekárom a potom robiť pravidelné odbery krvi a teda si ten jedálniček adekvátne doplniť podľa seba a podľa svojich potrieb. Toto je asi môj najobľúbenejší slajd s tými tukmi. Pretože v podstate tých tukov vidíme, že zasa nie je tam skoro žiadny rozdiel, čo sa týka gramov tuku. Ale dôležité je, že aké sú to tuky. Zaujímavé je teda, že cholesterolu je vo vegánskej strave 0,0 mg. Pričom odporúčaná denná dávka je podľa Svetovej zdravotníckej organizácie do 300 mg. Tá konvenčná dieta to presiahla skoro dvojnásobne a to sme tam nemali žiadnu klobásu, ani sme tam nemali žiadny, ja neviem, polotovar. Aj napriek tomu je toho cholesterolu moc. Mononenasytené masné kyseliny zase máme približne rovnako. Kde však nastáva ten rozdiel, sú polinenasytené. A to sú tie tzv. Omega kyseliny, kde patria omega 3 a omega 6 masné kyseliny. Vidíme, že teda v tej konvenčnej strave nebol dostatok ani jedného. Ale čo je možno ešte dôležitejšie, alebo rovnako dôležité, tak je pomer tých omega-6 a 3 masných kyselín. Ono vlastne v západnej diete, ich väčšinou býva, ten pomer väčšinou býva 14 ku 1, ale ako odborníci sa zhodujú na tom, že ten pomer by mal byť okolo 3 alebo 4 ku 1, ideálne by sa mal blížiť 1 k 1, čo je aj pre vegánov pomerne ťažko dosažiteľné, preto niektorí odborníci ako trvajú na tom, že treba omega-3 masné kyseliny doplňať. Ale teda určite sa blížime tou rastlinnou stravou k tomu ideálu, dostaneme sa k nemu bližšie, kde tu máme ten pomer 2 ku 1 za predpokladu, že používame proste tie zdravé tuky. Myslím, že najlepšie s orieškou na tom sú práve ako vlašské orechy a potom ľanové semienka, ktoré majú ten pomer najoptimálnejší alebo najviac sa približujúci k tomu optimu. No a potom tu máme teda tie nasýtené tuky. To sú také tie najhoršie, ktoré najviac zvyšujú ten zlý cholesterol v krvi. A ten máme v podstate v tej rastlinnej strave 9,2 a tu 15,2. No a kontroverzné pomerne sú práve transmastné kyseliny alebo trans tuky, ktoré vznikajú napríklad pri stúžovaní tukov alebo pri vlastne keď sa ten tuk vystaví veľmi vysokej teplote. A v roku, myslím, 2017 bol pomerne veľký tlak na to, aby sa v podstate výrobcovia snažili znížiť obsah tých transmastných kyselín a transtukov vo svojich výrobkoch. Čiže myslím, že v Českej republike sa to zlepšilo. Ale napríklad aj v krávskom mlieku, dokonca aj ako v materskom mlieku nejaký ten obsah je. A
Svetová zdravotnícka organizácia odporúča, že by ten príjem transmastných kyselín nemal byť väčší než 1% kalorického príjmu. Čiže stále je to niečo, na čo by sme si mali dávať pozor a mali by sme sa vyhýbať prepraženým tukom, margarínom, aj keď sú vegánske, že sú to napríklad margaríny z repkového oleja alebo tak, tak by sme s tým mali zachádzať určite opatrnejšie. No a k nejakým praktickým typom, tak teda určite zaradzovať rôzne druhy semienok a orieškov. Čo ma prekvapilo tak, že... že v podstate buráky môžu obsahovať plesne. Že by sme mali, keď chceme byť naozaj dôslední a napríklad, keď sú ľudia, ktorí sú precitliveli alebo majú zvýšené riziko nejakých alergií, mali by ste dávať pozor na to, že či ten výrobca testuje buráky na plesne. To je taký fun fact. No a niektoré semienka treba mixovať, napríklad ľanové semienka, chia semienka alebo sezam, budú lepšie stráviteľné a dostaneme z nich väčšie množstvo tých nejakých výživových mikronutrientov. Dobre. No a potom minerály. Napríklad u mňa to bolo zaujímavé tým, že ja keď som bola dieťa, tak som trpela na anémiu, mala som nedostatok železa, ale potom keď som prešla na rastlinnú stravu, kde máme aj dostatočné množstvo napríklad vitamínu C, ktorý podporuje vstrebávanie železa, tak sa mi to pomerne rýchlo normalizovalo a takže vlastne vidíme, že s tým železom úplne, tu máme iron, tak s tým železom úplne problém u tých veganov nie je. Naopak ho máme nedostatok v tej konvenčnej strave, čo je zaujímavé. Je pravda, čo sa týka vápniku, že tam nebol žiadny mliečny výrobok. Pravdepodobne, keby som zaradila mliečny výrobok, tak by bolo dostatok toho vápnika v tom konvenčnom jedálničku. No ale teda, čo je teda potešujúci fakt, takže v tom rastlinnom jedálničku bolo všetkého dostatok, možno okrem toho sodíka, keď sme viacej dosolili, a to som tam nedala, tak by to bolo v poriadku. Proteíny, tak vidíme, že tie aminokyseliny sú od hora dole zelené aj v jednom, aj v druhom prípade. Rostlinné zdroje bielkovín sú teda hlavne sojové výrobky, ktoré majú z tých rastlinných zdrojov najvyššiu dostupnosť, ale taktiež rôzne iné lušteniny, fazule, ale aj obilniny, orechy a teda, ako som hovorila, treba ich kombinovať. Čo je veľmi zaujímavé, tak štúdia, konkrétne metaanalýza 10 klinických štúdií, kde bolo pomerne dosť, ako 268 účastníkov, pridali do svojej ako bežnej stravy, nič neodoberali, nič nemenili, len pridali jeden hrnček luštenín a už po 3 týždňoch zaznamenali, že im klesla hladina cholesterolu. Ako je to, nevie sa úplne akým mechanizmom. Pravdepodobne je to jednak tou vlákninou, jednak to reguluje apetit, normalizuje hladinu glukózy, ale v podstate jednak klesol celkový cholesterol a klesol aj LDL cholesterol. Čiže v podstate zhrnuli, že najmä tomu lušteniny sú veľmi dobrou stratégiou, ako zaradzovanie luštenín, veľmi dobrou stratégiou na znižovanie, na zlepšovanie lipidogramu. To znamená optimalizácie tých hladín toho dobrého a zlého cholesterolu a celkového cholesterolu. Toto je taktiež veľmi zaujímavé, že keď ľudia jednoducho trpia tými kardiovaskulárnymi ochoreniami, tak v minulosti sa myslelo, že keď už niekto má akoby aterosklerózu vo svojich koronárnych tepnách, takže je to niečo, čo sa nedá zvrátiť. Potom nás v podstate vedci presvedčili o opaku. Napríklad zistilo sa, že aj pacienti, ktorí už majú ako pokročilejšiu aterosklerózu koronárnych tepien, môže dôjsť k zlepšeniu. Konkrétne v tomto prípade ten pacient prešiel na rastlinnú stravu a toto je vlastne koronarogram, že vlastne nás pridali do tých koronárnych artérií kontrastnú látku a vidíme, že v tom prvom prípade tam tá krv nepreteká správne, že ten prítok k tým bunkám srdcam je obmedzený a po, myslím, 34 mesiacoch na rastlinnej strave sa tá cieva ako úplne obnovila a ten prietok krvi sa zase zlepšil a obnovil. Čo je zaujímavé, tak v podstate porovnávali tento prístup, tento liečebný prístup, porovnávali s tými klasickými prístupmi, ktoré sú bežne práve v nemocniciach používané, že sa proste tí pacienti len dajú na nejaký liek a len ústne sa im povie, že zlepšite si stravu alebo tak. A neurobí sa tam nejaká žiadna konkrétna intervencia, nie je im žiadna konkrétna strava doporučená, tak ako to bežne u lekár chodí, že povie, ako jedzte zdravšie, jedzte menej sladkého a tak.
No a vlastně ukázalo se, že 30x lepší na tom byli právě ty pacienti, kteří jedli rastlinně, a než ty, kteří právě byli odkazaní na to, že ako se to běžně prostě robí. Ještě bych chtěla připomenout, že keď sa bavíme o antioxidantoch, tak antioxidanty sú v podstate rastlinné farbivá. Čiže keď chceme mať v strave veľa antioxidantov a nejakým spôsobom neutralizovať tie škodlivé vplyvy prostredia, napríklad nejaké toxiny z prostredia alebo oxidačné žiarenie, tak treba vlastne jesť celé spektrum rastlín a jesť duhu. Pretože napríklad beta-karotény, likopény, flavonoidy, kurkumín, to všetko sú rastlinné farbiva, ktoré majú vysokú antioxidačnú hodnotu. Existuje také skóre, nazýva sa ORAC skóre, Oxygen Radical Absorption Capacity. Je to akoby hodnota alebo miera toho, akú antioxidačnú kapacitu majú jednotlivé potraviny. A toto by malo byť nejakých top 10 najlepších antioxidačných potravín. Neviem úplne väčšinu vecí, čo to je. Ale napríklad tu máme rozmarín, oregano, alebo toto myslím, neviem ako sa to povie po česky, u nás sú to klinčeky. A takže vlastne veľmi dobre sú na tom práve koreniny. Väčšina ľudí pozná, že čučorietky alebo borúvky sú dobrým zdrojom antioxidantov. To je pravda, sú výborným zdrojom antioxidantov. Ale sú veci, ktoré sú na tom ešte oveľa lepšie, napríklad arónia alebo asaj, alebo nejaké čierne maliny a tak ďalej. No a tie borúvky sú na tom ORAC skore, majú 9425. Ale napríklad práve tie koreniny, škorica, tak tá má mnohonásobne viac. Tu je škorica, takže ona má až 267 tisíc, čo je oveľa viac ako tie borúvky. Čiže mali by sme limitovať množstvo soli, ktoré si pridávame do jedla, ale nemali by sme šetriť práve na tých koreninách, že vlastne každá korenina, ktorú si pridáte, vám zvýši antioxidačný obsah toho jedla a pôsobí to blahodárne na ten organizmus. No a teda jednoduché rady, ako previesť teóriu do praxe, sú teda vždycky dbať na tú rozmanitosť potravy, dbať na to, aby sme vždycky tam mali každú tú zložku, aby sme tam mali zdroje tukov, zdroje proteínov. Tá tanierová metóda je podľa mňa super, že polovica by mala práve tvoriť zeleninu, potom sa tam pridá nejaké ovocie, lušteniny a ten jedálniček by mal byť takto plnohodnotný. Ak by ste chceli nejaké tipy na to, ako napríklad nejakú kuchárku, tak napríklad Zdravý jíst od Lenka Špaček je zaujímavá kniha, ktorá ešte aj využíva hlavne lokálne potraviny, a potom napríklad Kuchárka, jak nezemřít napríklad. No a taktiež by som vás teda odkázala na tú našu organizáciu Physicians Association for Nutrition, ktorá sa snaží práve o tú osvetu na lekárskych fakultách, a to si myslím, že je práve také to najdôležitejšie, čo môžeme urobiť, pretože už lekári, ktorí, dajme tomu, sú zabehnutí a už robia tými svojimi metódami, už ich ťažko o niečom presvedčíme, ale práve tých mladých doktorov a medikov, tak tam je ešte práve to miesto na ten progres a na to, aby sme to zdravotníctvo nejako dokázali posunúť k lepšiemu, a to je v podstate naša vízia. Tak ďakujem pekne za pozornosť a ešte si užite zvyšok Vegan Festu. Určite príďte aj budúci víkend. Hádam sa máte na čo tešiť. My asi teďka bychom měli teda prostor na dotazy. Tak abych například přeložil ten klinček, to je hřebíček. Já je hřebíček, super, děkujem, budeme vědět. Tak bych se chtěl zeptat, protože má přítelkyně má cholesterol vysoký, tak bych se chtěl zeptat, kolik těch luštěnin by mělo být za ten týden a jestli ty luštěniny můžeme nahradit tofu. To je taky vlastně luštěnina, že jo? Jasné, tofu je super, jako tofu určitě můžete. Myslím, že sa nemusíte obmedzovať, ale práve dbať tam na tú rozmanitosť a dajme tomu, no ja neviem, koľko by si povedal lúšteniny za deň, za hrnček, za dajme tomu 200 gramov by bolo fajn. Jo, jako určitě těch porcí luštěny může být víc. Asi bych, jak jsme říkali, si na to zvykala postupně. Tam bychom možná neřekli úplně takovou tu praktickou radu, to většina z tedy ví, že ty luštěniny je dobrý namočit přes noc, ráno tu vodu slijete a vaříte v nové vodě, tím vlastně vy odplavíte ty antinutriční látky, zlepšujete tu stravitelnost a samozřejmě to i rychleji uvaříte. Někdo, kdo se v tom hodně jako vyžívá, tak můžete to třeba nechat i díl namočený, různě tu
budu jako měnit, ale opravdu teda jakoby aspoň základy teda přes tu noc, nebo těch 8 hodin, cizina teda díl a dá se tam ještě přidat třeba i nějaký koření, saturejka, petrželka nebo něco, takže vlastně tím se taky zlepšuje ta stravitelnost a klidně bych dala to tofu, jako ale určitě je dobrý přidávat potom i nějaký jako fazole, čočku, hrách a střídat to, protože ono u těch hluštění jde o to, že ta bílkovina a nebo ta bílkovina a ty látky právě tam jsou obalený tím těma minerálama, vitamínama, tou vlákninou a dalšíma věcma. A jak jsme i řešili ten mikrobiom, řešil včera kolega Kuba Hurich, tak je dobrý prostě ty potraviny střídat. Vím, že to tehdy hodně u fazolí se řešilo, i ty třeba zase snižují tu glykemii nebo jako hladiny cukru v krvi. Takže bych asi bych se neomezoval jenom na to tofu. Jako je to dobrý na začátek, je to dobrý pro ten vápník, je dobrý určitě ho zařazovat a ještě bych tomu třeba přidala nějakou klidně jinou luštěninu během toho dne, ale samozřejmě jako chce to postupně. Takže luštění bez rozdílu teda, ale ještě bych tady měl jednu otázku. Ještě jednu otázku bych měl. Tam je zmínka, že nejvíc vlastně způsobuje smrt vysoký krevní tlak, tak které potraviny jsou dobré na ten vysoký krevní tlak a co naopak vynechat, jestli kávu nebo sůl, nebo jak tak to dělat? No tak určitě úplně tím nejzákladnějším je sol. V prvom radě sol. Znižit to úplně na minimum. To znamená, to bych chtěla si pít si svůj chleba, protože hodně toho je právě v pečivu, té soli. Ano, ano, určitě. Další věc jsou minerální vody. To si lidé často neuvědomují, a když lidé prostě nepijou klasickou vodu z vodovodu, tak právě jako ta minerálka obsahuje hodně sodíka. Alebo aspoň, když někdo pije rád minerálky, tak si pozrieť prostě na ten obsah sodíka, koliko tam toho je. Takže lidi si myslí, když pije minerální látku, tak je, že robí dobré. Dobrý, no, no. To je jako právě také. Akože nevědně příjemné. No. Ale určitě, keď na to zniženie krvného tlaku je velmi dobré konzumovat právě veľa zeleniny. Ta zelenina obsahuje nitraty, tak znie to jako něco, čeho sa ľudia často boja, ono je to nebezpečné pre novorodencov, ale pre nás je to právě prospešné a může to zvyšovat prekrvení a zlepšovat to ten krvný tlak. A celkovo například redukcia hmotnosti jako takej, je to zo skúsenosti například, můj otec prešiel na ako vegetariánsku stravu, ani nie na vegánsku, na vegetariánsku, schudol pár kil a práve sa mu znížil tlak o 10 mm mmHg, proste o 10 aj z každého, aj z horného, aj z dolného tlaku. Čiže jednoducho ako vždycky tam aplikovať tie principy tej celostnej rastlinnej stravy. Tým nikdy nič nepokazíte. A povedať, že jedna konkrétna potravina áno a druhá nie. A lepší asi, asi pokud možno syrová zelenina je lepší, že jo? Některá syrová... Bych naložená v octu, ta zavařená asi není dobrá. Konzervovaná zelenina. Tak konzervované luštění například by som vám odporučila, ale čerstvá zelenina je úplně nejlepší, ale keď některá zelenina je zase lepší, keď se povarí, například mrkva má oveľa lepšie využitie tých prospešných látok, keď se trošku povarí. A napríklad alebo na pare, to je úplne také najšetrnejšia úprava zeleniny na pare. Takže určite takto asi. Ďakujem. A potom možná pokud třeba dá se to vždycky se to dá zkontrolovat v tom kronometru. Když někdo třeba si chce zjistit právě tu sůl, tak v tom kronometru, my jsme to tam někde měli, že cronometer asi se to píše. Jo, cronometer.com. Cronometer.com, tak tam se dá jakoby dát si ty potraviny během toho dne a ono vám občas vlastně vy tam přidáte, on tam je to teda, není to teda česky, takže tam některé potraviny úplně nejsou, nebo je to trošku musíte zvolit potravinu podobnou, ale když to tam dáte, tak uvidíte vlastně, u čeho vám třeba, jakoby, co se hodně přidává, kolik bílkovin, kolik toho, takže to i vidíte vlastně sami. Můžete si zkontrolovat tu sůl a třeba, nevím, jestli úplně omezovat, jestli to pečivo, když potom nebudete jíst jako třeba, nevím, šunku, sýry nebo nějaký úplně polotovary, tak to pečivo si myslím, že se vám tam možná i jako vejde. Jo, že to těžko říct, jako záleží, kolik toho pečiva asi sníte a který vybíráte, protože jak jsem třeba já dělala ten obsah té soli, tak tam fakt ten rohlík zrovna byl třeba těho půl gramu na 100 gramů a ta kajzerka, která vypadala jakoby líp, tak tam byla třeba ty 2,5 gramu. A bylo to teda i třeba u toho tofu, u těch oliv to fakt bylo rozmezí 3 gramů, jak se to lišilo na těch 100 gramů, takže
Takže i to záleží fakt na tom výrobci a může to být stejná věc a může tam ta sůl třeba se hodně jako lišit. A člověk, jak už pak jako si to trošku jako vychytá, tak za začátku to má trošku složitější, ale potom už víte zhruba, který výrobce tam kolik toho jako dává. Tím, že tu sůl oni uvádí na těch obalech, tak to není úplně tak strašně složitý si to jako vypočítat nebo se k tomu k těm informacím dostat. Ještě jak vás můžem odporučit, tak budoucí týden budeme mít vysloveně přednášku o kardiovaskulárních ochoreních. Jak vás to zaujíma, tak budoucí sobotu. Dobré, no. Ještě bych chtěl říct, že třeba. Člověk si myslí, že když jde do zdravé výživy, tak je tam všechno OK, ale já si myslím, že i ve zdravé výživě ta strava je přesolená, některá. Ty výrobky ve zdravé výživě, že jsou přesolené. No jasné, může být, jako myslíte v nějakých restauracích? Ne, jako v prodejně zdravé výživy, že ty výrobky různý, že jsou přesolené. Aha, no, může být, no. Ty různý paštiky nebo tak. Jako třeba čítať prostě vždycky ten obal. A potom, pokud s tím člověk třeba jakoby má trošku pochybnosti o tom, jestli to dělá dobře, tak určitě se vyplatí si jednou zaplatit třeba tu nutričního terapeuta a nechat si ten konkrétní jídelníček spočítat, projít, protože možná někdy je tam že každý nemůže být jako úplně odborní na tu výživu a je to asi aj zbytečný, když ty odborníci jako tady jsou, takže se dá určitě i to skonzultovat třeba s nutričním terapeutem, třeba klidně jednorázově a on vám to dá, ten jídelníček, a můžete to s ním probrat. A uvidíte tam možná nějaký malý věci, třeba který člověk dělá špatně, proč se mu pořád třeba nedaří, když není úplně na rostlinné stravě, třeba ten cholesterol snížit, můžou tam být nějaký skrytý tuky nebo něco třeba, co si neuvědomí člověk. Takže si myslím, že pokud jako nechcete to si dávat někde na internetu do toho kronometru, tak určitě by bylo třeba i dobrý nápad navštívit to nutričního terapeuta nějakýho a nechat si prostě zkontrolovat ten jídelníček a najít tam ty drobnosti třeba, které se dají změnit. Můžu k té soli se zeptat ještě právě, jak jste říkali, že vlastně tady ta denní dávka by měla být jedna čajová žička, ale to mi připadne jako docela málo. Ono totiž jako, co jsem teda četl, já nevím, jak to vnímáte vy, ale jako, záleží velice na tom, jaká je to sůl. Když je to kuchyňská sůl, samozřejmě ta je nezdravá, to je až karcinogenní, ale himalajská třeba by měla být v pohodě, nebo možná mořská, jo. No a tam jde o ten sodík. No jasně, ale prostě to složení celkově, jakoby, že ta bílá, ta kuchyňská sůl je rafinovaná, že jo. A když to ta himalajská není, stejně tak jako ta mořská sůl by neměla být. A je v tom obrovský rozdíl, že jo? Tam se to se prostě nedá srovnávat. Sodík, jo, jako jasně, tam hraje tu nějakou roli, ale prostě tam nezáleží na tom sodíku, že jo? A já nevím, záleží na tom sodíku a sol je NaCl a nič viac. Ještě pridaný jód, ta kuchyňská sůl. Tam není úplně způsob, jak ho rafinovat. No, já bych řekla, že u té himalajské soli jakoby bude záležet na tom sodíku. Jo, jako já nevím, jestli třeba ta himalajská sůl, jestli tam jsou i další minerály, že jo, je to takový. A ona jako míň solí, ta himalajská. Míň solí, jako, jo, takže záleží na tom, jestli vy si to, jakoby dáte si tam stejně, anebo jestli si tam dáte o trochu víc, protože to chcete mít takhle slaný, asi, protože bude záležet na tom obsahu toho sodíku vždycky. Protože to, čo je slané v soli, tak je ten sodík práve. Čiže možno, že tá himalajská sol je menej slaná, ale potom si je tam dáte viac a vlastne vo výsledku to bude to samé. Výhoda môže byť ale v tom, že je tam viac draslíku. A ten toho draslíku práve, že máme tendenciu mať v strave menej. Čiže v tom môže byť himalajská sol o niečo zdravšie, že spolu s tým sodíkom sa pridá aj ten draslík. No já právě jsem četl takový článek, nemůžu si přesně vybavit, co tam bylo, jak to tam bylo přesně formulované, ale že právě velká chyba je to, že vlastně pořád, protože všude nás varují, že prostě přesolujeme, ale ve skutečnosti my ty soli potřebujeme. My potřebujeme ty minerály, ale potřebujeme ty kvalitní minerály. Jo, a teďka já nevím, já v tom nemám jasno, jako jaký teda množství. Vy říkáte čajovou žičku, mi to připadne hrozně. No já si myslím, že tam to bylo, myslím, že tam u toho VHO to bylo 2 gramy sodíku, že to je. No, jako VHO to, bylo jakoby... to beru fakt z rezervou. Jako, fakt... A když vám to můžeme jako... zkusit ještě trochu objasnit, tak v podstatě naše tělo je strašně šikovné v tom nechávat si sodík. My máme prostě v ledvinách hrozně veľa mechanismů, které vždycky vracají z moču ten sodík naspäť do krvi, protože v podstatě, keby jsme my nemali sol, tak jiný zdroj sodíka moc nemáme.
Ale naopak zdroje draslíku jsou hrozně zastupeny prostě v rastlinné rýši. Či toho draslíku, s tím bývá někdy problém. Když někdo prostě neje dost zeleniny, dost rastlin, tak má problém s tím draslíkom, čo se právě například tou jako veganskou stravou eliminuje. Ale ten nadbytok toho sodíka je problém. My nevíme ten sodík prostě vyloučit. A keď si právě jako zaplavujeme prostě ten organismus sodíkom, tak potom právě vzniká ta hypertenze, protože sodík na sebe vždycky vyjaže vodu. A když máme veľa sodíka, tak zjednodušeně máme na něho veľa navezené vody a tím pádem máme vysoký tlak, lebo máme veľa krvi v cievách, dá se povedať. Čiže ono so sodíkom problém nebývá a s ostatními minerály bývá problém vo všeobecnosti. Když můžu říct za sebe, tak já teda solím podstatně víc, bych řekl, než čajovou žičku. Já nevím přesně, já to neměřím, jo. Ale ten den teda, já bych řekl, tak polívku holžičku, jo. A nevím, jako fakt neměřil jsem to. Nicméně netrpím žádnou hypertenzí. A prostě tlak mám perfektní. Jako. Jo, tak jako ono je to viacero faktorů. Není to len o soli, je to o hmotnosti, o dalších faktoroch, o funkci obličiek a tak. Ale no, tak je to individuálně určitě. No. Díky. A tak, jak jsi mi říkala, tak ty rizikový faktory se sčítají, že jo? Prostě, když třeba někdo jí rostlině a vysolí a zase jakoby nějak podporuje jinak to zdraví, anebo když někdo kouří, solí, nehýbe se, jako jo, je to prostě vždycky, a tak je to samozřejmě individuálně i o té nějaké genetické výbavě, takže je může být někdo, samozřejmě kdo kouří a nic z toho nemá, že? A potom, když jakoby, ale takových lidí je asi, řekněme, když to vidíme v tom zdravotnictví, minimum. Ale samozřejmě každý zná někoho, kdo kouřil a neumřel, že? Takže potom jako na to se nedá úplně jako by spolu, jestli víte, co myslím, že jakoby, určitě budou lidi, kteří hodně solí a nic jim z toho nebude, ale samozřejmě prostě ta sůl je významný rizikový faktor z hlediska těch kardiovaskulárních chorob a vlastně z hlediska té prevence je dobrý prostě mí solit a trošku si na to dávat pozor. Těch 5 gramů, když to zkusíte na toho kronometru, je prostě jako fakt těžký docílit. Je to jako já jsem si dala na salát pár oliv a už prostě jakoby jsem byla zatím, jo? Že fakt jako je to těžké to docílit, ale je dobrý o tom vědět, je dobrý vědět, že by se to mělo jako omezovat, je dobrý si třeba vybírat, když máte fakt 2 potraviny, třeba ty olivy, fakt byl velký rozdíl a až jsem dělala tu přednášku, tak jsem si toho teprve všimla, který vlastně mají to, že tam fakt bývá velký rozdíl v tom, kolik oni tam dají, ten výrobce dá té soli. A je to taková relativně zdravá potravina, ale jsou hodně prostě slaný. Takže je dobrý mít takový trošku pojem o tom, od kterého výrobce si nějakou potravinu vybrat. Třeba bílý tofu bývá o hodně méně solený, třeba což zase já kvůli dětem řeším, než třeba uzený tofu nebo marinovaný tofu. Jo, takže o tom se dá taky takhle, prostě tím se to jakoby trošku snižovat. Asi nemá prostě jako honit každý zrníčko soli jako úplně jako cenu, ale prostě vědět o tom, že některé potraviny jsou třeba extrémně slaný, anebo že se v rámci těch výrobců můžou být velký rozdíly. Takhle bych to asi jako řekla a dávat si na to pozor, protože to opravdu, oni to jako vypíchávají i ve všech těch doporučeních těch vlastně kardiovaskulárních, jako samostatný rizikový faktor tady těch onemocnění. Takže je prostě dobrý si prostě to tak nějak trošku hlídat a vědět o tom. Dobrý večer, já bych si chtěla, tady jsem, já bych si chtěla zeptat, vy jak jste mluvila o těch potravinách, které jsou bohaté na oxidanty, tak jste zmínila skořici a já jsem teďka četla nějaké, myslím, studie nebo takhle, že je rozdíl mezi skořicí tou konvenčně kupovanou čínskou a tou cejlonskou, tak jaký na to máte názor? A potom jsem si ještě vzpomněla, že vlastně, že by měl být rozdíl mezi třeba borůvkami, které jsou třeba z Kanady a které jsou z Česka, že ty z Kanady by měly být jako více, že by měly být jako zdravý, prospěšnější pro nás. No tak k té škorici. No, u nás, já úplně nevím, ako to je, protože já jsem to právě studovala nedávno, že vždycky, když prostě otočíte obal, tak tam píše prostě škorica, bodka. A že odkiaľ je, ani že čo to je za škoricu, aký druh škorice, to nikde nie je napísané. Ale boli jsme v Indii na nějaké biofarme, kde nám o tom rozprávali, že právě, že povedala nám ta paní, že u vás se nepredává ta jako práva škorica. A že jako, že nepredává. A právě ona hovorila něco, čím se to nahradza, protože ta cejlonská škorica je drahšia, ale to je právě akoby ta originálna škorica, která má takovou nasladlou chuť a mala by být právě zdravšia. Ale viac úplně k tomu nevím povedať. Keby som si mala vybrat, tak by som určitě kupovala tu originálnu v nějakých zdravých výživách alebo niečo.
No a na tie borůvky, tak ten obsah antioxidantov bolo práve na divoké borůvky. Čiže ja si myslím, že to je práve akoby o tom, že sú z lesa tie borůvky, že to také tie výrazne fialové, od ktorých budeme mať proste fialový jazyk, to sú tie najzdravšie. A také tie, čo sú z obchodu, také tie obrovské, tak tie budú mať tých antioxidantov menej. Ale stále hodne, tak by som povedala, že stále hodne oproti väčšine nejakých iných potravín, bo stále napríklad v tej proste tmavo-fialovej šupke ich bude dosť. Děkuji. Tak, někdo nějaký další dotaz? Já bych se chtěl zeptat na sodík. Když jako furt jim sodík, strašně moc sodíku, a furt se mi to navazuje ta voda a jako zhoršuje se mě stav celkově neustále permanentně, tak když ten sodík přestanu pojídat, tak se mě to zase jako spraví, anebo už je to jako nezměnitelná změna, která určitě už... se to spraví, protože například se potíme soľ. Soľ potíme stále, neustále. Alebo dáme tomu aj nějaké malé množstvo močom vylučujeme. Takže určitě se to spraví, ale keď každý den prostě dáváme toho sodíku do těla moc, tak to tělo nestíhá vypotiť, alebo vyslzit, alebo vysmrkať. No. A může se tam jakože něco pokazit a pak už to nevrátit? Jakože tou solou? Pokazit a nevrátit? Tak pokazit se můžu ty ledviny, protože ono úplně nie je objasněné, ako vlastně vzniká hypertenze. Že vlastně vždycky je tam jako kombinace těch faktorů, vždycky se tam najde nějaká míra poškodenia ledvin, která do určité míry bývá reverzibilná a od určité míry už reverzibilná nebude. Ale ako môžeme ublížiť obličkám. A strašne veľké percento ľudí nad 60-70 rokov majú poškodenie obličiek. Nejaké malé, ktoré ich možno neobmedzuje, ale ako tie obličky strácajú jednoducho jednotlivé glomeruly, to sú proste jednotlivé akoby telieska, ktoré filtrujú krv. A takže týmto si v podstate ničíme ledviny ako vysokým množstvom soli a toho hypertenziou. Čiže do určitej miery to určite zvratné je, ale keď si proste ako zničíme obličky, tak to už prostě zpět nenarastí, no. Tak, jestli můžu já, tak já bych měl jenom malý dotaz, jak jste mluvili o té vláknině, tak jestli vlastně nadbytek vlákniny má taky nějaké negativa, teda. Ano, určitě a jaké má. Případně, ať se dozvíme. No, tam vlastně hodně se to řeší, hlavně u dětí, protože zaprvé to zvyšuje pocit sytosti, což třeba u těch dětí, hlavně u těch úplně nejmenších dětí, když začínají třeba s tím jídlem, tak se vyloženě někdy i doporučuje, jako by hlavně u těch veganských dětí třeba tu vlákninu jako cíleně omezovat, nedávat úplně všechny potraviny, třeba celozrný, a občas jako nebát se třeba i bílých těstovin nebo takových jako věcí, třeba který prostě zase nejsou samozřejmě takovým zdrojem živin, ale u těch dětí nebo i třeba fazole se doporučuje úplně, já nevím, u těch ročních třeba dětí, které toho sní fakt málo, třeba loupat nebo nedávat jim ty šlupky. Oni teda bych řekla, že i jako to ani nepokoušou, takže oni sami si to tak jako by, nebo já nevím, třeba si jim to třeba z toho jako vykusuje stejně, jo. Takže že vlastně tam ta vláknina může zaprvé udělat velký pocit sytosti. A my u těch dětí potřebujeme dostat, aby do sebe dostali i hodně kalorií. Takže vlastně tím, že se najíte vlákniny, která je sice strašně zdravá, ale nemá žádnou vlastně kalorickou hodnotu, tak u nich můžeme vlastně docílit té sytosti, oni pak jakoby nesní už nám ty kalorie. A druhá věc, že ona může trošku na sebe, nebo může na sebe vázat nějaký minerály a vitamíny a může snižovat vstřebatelnost některých látek. Takže zase úplně jakoby přebytek velké vlákniny u dětí ani u dospělých není dobrý. A u těch dětí, obzvláště hlavně u těch nejmenších, který jí fakt toho málo, mají malé žaludky, tak tam se to musí trošičku i jako hlídat, aby prostě člověk neměl pocit, že ta vláknina, že jí musí všechny jídla jíst jako celozrný a všechny jídla jíst tou vlákninou, protože tam trošku může být ten problém jako víc vidět tím, že jsou malí a že fakt toho sní málo. Ale u těch dospělých taky jako nějaký úplně přehnaný jako příjem vlákniny by vlastně mohl způsobovat taky že by třeba člověk nesněl tolik těch kalorií, ale hlavně asi by mohlo trošku snižovat i tu příjem těch minerálů a vitaminů, tím, že se to na sebe jako váže. A hlavně, jak by někdo začal prostě z také té konvenční stravy jíst zrazu už 60 gramů vlákniny, tak právě jako by ten prudký přechod by mohl být nepříjemný. A proto třeba to možná některý lidi odradí, že vlastně když to udělají skokově, že třeba přestanou z jeden na den jíst ty
někomu to vyhovuje, prostě udělat tu změnu ze dne na den a někdo zase ho to úplně odradí, protože vlastně ten vysoký příjem vlákniny, ty duštěniny a ty nové potraviny můžou vést právě k tomu, že se třeba ze začátku necítí jako vůbec dobře. Že ho to jako nadýmá a má to různý další takový nepříjemné účinky. Takže někdy je dobrý prostě s tím začínat postupně, ale je to individuálně. Někdo radši to udělá rovnou, někdo radši postupně, že jo, to je... Ahoj, tady. Ahoj. Libor. S výjimkou teda dětí pro dospělí lidi bavíme se o vláknině nebo o bílkovinách. Většinou soja je dovezená z Brazílie někde a my jsme na Jižní Moravě, máme tady obeleniny. Jak je to třeba jako s celozrnýma moukama, s celozrnýma věcma a potom s kroupama různýma od, já nevím, oves, pšenice, jednozrnka. To je jedna věc a teda jestli můžu dát dvě otázky najednou. A potom u nás u vegetariánů nebo veganů není zvýšený, potom není důležitý, jaký druh zeleniny jíme, protože jíme větší množství zeleniny a když jíme konvenční, tak vlastně zvyšujeme v sobě ty pesticidy a glyfosáty a to všechno, jako jestli byste se k tomu mohli nějak vyjádřit vlastně k těm celozrnným věcem a potom chemikáliím. A k těm celozrnným věcem to bylo jakoby ten dovoz? Obilnin tady, protože no. Viděl jsem tam soju, viděl jsem luštěniny. V Česku se moc fazolí nepěstuje, ale pěstuje se tady obrovské množství obilnin. No, tak obilniny jsou určitě základem prostě, třeba jich určitě papať. A kombinovat ale zase s těmi luštěninami, no, aby tam bylo těch proteinů právě jako celé spektrum různých. A jako různé druhy, například pohanka, tak ta sa ani nezaradzuje medzi obiloviny, ale pseudoobiloviny, pretože má napríklad vyšší obsah bielkovín než klasické obiloviny, čo je napríklad super. Takže ako určite treba konzumovať tie celozrné výrobky a tie obiloviny z Česka. A ako je to super, je to lokálne, ale zasa tie luštiny by som nevynechávala. To určite ne, no. Ono sa dá kúpiť už i třeba nejaký tofu, teďka co je ze Slovenska, neviem, ktorá je to značka. Teďka. Ja mám pocit, že Lunter. Jo, ja taky myslím, no. Takže se to dá i nějak jako asi pořešit trochu lokálně, ale určitě ty luštěniny jsou důležité a ty obiloviny mají jako určitě nezastupitelnou roli v tom jídelníčku, to každopádně. A taky pro ně platí to, že se mají střídat jako, já nevím, pohanka, Lenka Špaček mluvila o kroupech, ty jsou třeba fakt super. A tam vlastně se vyplatí pro dospělého třeba zařazovat, nebo jako i pro to dítě zařazovat prostě ty celozrnné potraviny, nebo třeba ty kroupy, že tam vlastně v těch celozrnných obilovinách je víc těch minerálů, vitaminů a těch dalších látek, než jenom bílou mouku a tak. Takže tam se určitě vyplatí to různě kombinovat ty různý druhy těch obilovin, vlastně to platí stejně jak pro ty luštěniny, že člověk nemusí to kombinovat jako nějak každý den něco jiného, ale můžete třeba pro to ulehčení, já nevím, teď si uvařím hrnec pohanky, udělám si z toho něco si schovám, mám to třeba 3 dny a příště zase vařím třeba kvinou, příště zase vařím třeba ty kroupy a takhle vlastně i s těmi luštěninama, i o tom mluvila Lenka, ale vlastně Špaček na té své přednášce, že pro to ulehčení vlastně se třeba dá uvařit něčeho větší množství a pak to vlastně mít, já nevím, třeba 3 dny podobný jídla a pak zase vyměním tu luštěninu třeba z fazole na cizrnu a takhle a tím vlastně udržu tu pestrost, ale nemusí to být během jednoho dne nebo během toho týdne, protože to už bychom se z toho jako zbláznili, bychom měli každý den jako jíst něco jiného. Jo, takže se dá třeba udělat si fazolový brownies, prostě s fazolí a máte to párkrát na svačinu, na snídaní a pak zase si uděláte něco jiného. A ta druhá otázka byla na ty druhy zeleniny, že či nie je nebezpečné, že se tam kumulují pesticidy. To je zajímavá otázka. Já jsem tiež tak rozmýšlela, ale v podstatě, keď si vezmete, že ty zvieratá, které konzumují neustále tu zeleninu, alebo prostě to, čo konzumujú soju alebo kukuricu, čím sú živené, tak v podstate oni tie pesticidy akumulujú proste v tom mese, že ono v konečnom dôsledku to meso je toxickejšie alebo proste obsahuje viacej tých akoby zdraviu neprospešných látok, než tá zelenina samotná. No, Myslel jsem jako tu alternativu, třeba jako biozeleninu. Tak určitě je to lepší, určitě je lepší jako ta biozelenina. Ale jako, čo jsem pozerala nějaké studie, tak ta biozelenina je vždy lepšia, ale zelenina jako taká je vždy dobrá prostě. Aj keď nemáte prostě ty peněžky na to bio, tak vždycky prostě je to dobré jíst tu zeleninu. A keď si můžete vybrat bio, tak super. A keď to můžete, dajme tomu nějakou listovou zeleninu, koupit lokálnější, například, tak prostě no,
Asi tak. Jo, ne. My můžeme mít ještě dotaz, jak jsme řešili lokálnost té soji. Není to tak, že ta, co je v Brazílii a takový ty jako deštný pralesy, že ta se používá spíš na výkrm a ta, co je pro stravu, je víceméně tady jako lokální, ta, co je opravdu pro stravu jako pro lidi, ne? Jako určitě většinu té soji, co se tam kvůli tomu odlesňují ty pralesy, tak sní ty zvířata. Jakoby, ale ty vegani, oni toho zatím tolik jako nesní, té soji, jak ty zvířata. Ale mám právě pocit, že ta, co je jako pro nás primárně, že tady bývá většinou už v posledních letech jako z těch místních, ale nejsou si jako úplně jistá, úplně tak bych nerada. Tak, ale nějaký... jako ta geneticky modifikované potraviny třeba u nás, myslím, že v České republice třeba ta geneticky modifikovaná soja, nebo takhle, to se vůbec jako jsem neviděla nikdy, že by to na nějakém obalu bylo napsané, že to mají třeba z toho, jo. Jo, geneticky modifikovaná soja by měla být opravdu jenom ta, co jde na výkrm pro zvířata. No. Jako můžou to použít i pro a musí to tam napsat, to si myslím, že prostě jsem nikde neviděla, protože by to asi nikdo jako nekupoval, protože oni to musí uvádět. Jo, ale jako v praxi se to nepoužívá. Nějaký další dotaz? To není dotaz, ale spíš doplnění, že ta pohanka bývá doporučována jako pro ty srdečně cévní onemocnění jako balzám, jako to nejlepší pohanka. No, pohanka je výborná, no. Já jsem si všiml tam, jak byla ta tabulka s těma ORAK jednotkama, tak právě já už jsem teda dlouho tu super potravinu neměl. Jmenuje se to Moringa oleifera. A to má nejvíc, údajně nejvíc ORAK jednotek vůbec na světě a nejlepší by měla být z Tenerife, tam je ta vulkanická půda. Mm-hmm. Jako to jsem byl překvapený teda s těma kořeníma, jak jste teďka říkala, ale kořeního, že jo, to užíváme trošku, že jo, nebo prostě je to... Ano, nedá se toho zjíst nějak moc. Protože to by mělo zase, už by mohlo být ještě nějaký jiný, ne, nežádoucí účinky. Jako když byste se hodně kořenila... Mm-hmm. Jo, tak třeba jako muškátový oříšek například je halucinogenný vo velkém množství. No ne, jasně, nemyslím teďka muškátový oříšek, ale třeba tu skořici nebo prostě ty různý další koření, které tam bylo několik set tisíc nebo co ORAK jednotek. Nebo, jo, no, takže ono je jasné, že to je ale výhoda, že jednak, že je to chutné, ale zase toho nedá zjezdit moc, protože by nám z toho bylo špatně. A zároveň na to, aby jsme doplnili prostě ty antioxidační jednotky, netreba toho veľa, protože jsou prostě napakované velkými koncentraciami. No. A i vlastně snižujete teda příjem té soli tím, že jo, že si to okořeníte. A myslím si, že tam jde takový to, že to vlastně koření střídáte a používáte ho málo, ale používáte ho často, tak ono se to tam právě tedy z těch malých množství pravidelně vám nasčítá, že jo, když si dáte borůvky na kaši, pak si dáte něco okořeníte, místo osolíte a tak, tak se vám to vlastně během toho dne jakoby ty pozitivní účinky i těch malých množství jako nastřádají a to je vlastně právě ten princip té pestré stravy, že vlastně se to sčítá potom během toho nedohromady a z těch malých množství, že i bílkoviny získáte z různých, z brambor, jo, z různých jiných věcí a vlastně, i když jsou ty hlavní zdroje třeba bílkovin nebo hlavní zdroje něčeho, tak stejně se vám to přes ten den vlastně nasčítá z těch různých potravin, které sníte, když žijete pestře. A není asi, třeba hodně, třeba doktor Greger doporučuje tu kurkumu, jako myslím snad každodenně, že? Jakoby pro její pozitivní účinky, ale taky to nejsou nějaké asi myslím velké množství. No zase ničeho se jakoby, by asi nemělo jako fakt přehánět. A je dobrý si nějakou super potravinu zařadit, ale ta pestrá strava prostě je základ. Dík. Mohla bych mít dotaz, kolik bych potřebovala jako skonzumovat muškátového oříšku, aby mělo halucinogenní účinky. Za zápalkovou krabičku. Hej? Ale asi to bude hnusné. Nerobila bych jsem to... Mě by spíš jako zajímalo, jako jenom čistě teoreticky, jak to. No, ale asi to nebudou nějaké, že kvalitné halušky, lebo potom by to podle mě lidé víc neužívali a víc by se o tom vědělo, takže. Tak nějaký další dotaz? Já bych se vás chtěla opýtať na tu soju, lebo teda podle mojich informací soja obsahuje dost vysoké množstvo estrogenu. A teda, aká je priateľná hladina, protože aj podle Medical Medium Anthonyho Williamsa, nevím, či poznáte, tak on práve, že je zastanca veganskej stravy, ale neodporúča celkom tú soju. A tak by som sa len chcela opýtať, aký je váš názor na to, alebo teda respektíve, aká je priateľná hodnota konzumácie soji za deň.
No, já myslím, že se to dělají jakoby nějaký studie a že třeba 3 porce soji ještě vycházejí, 2-3 porce určitě vycházejí jako denně v pohodě, ale tam bych právě i brala to, že vlastně by měla být ta pestrost. Jakože ta soja je výborný zdrojem těch bílkovin, obsahuje všechny ty esenciální aminokyseliny, má další pozitivní účinky. Když se to třeba zjišťovalo v nějakých těch asijských zemích, kde konzumují hodně soji, tak spíš má jako pozitivní účinky. A vlastně, takže já bych, ta soja je spíš jako pozitivní potravina. Jako ona sama i ty fitoestrogeny, které v ní jsou, mají hodně pozitivních účinků, takže bych ji určitě jako zařazovala, klidně na denní bázi. Vlastně je jako rychlým zdrojem těch bílkovin. Tam ty studie potom, co byly vždycky, co se dřív byla takový jako strach z té soji, tak bylo kvůli tomu, že ty studie teda byly dělány jako na myších a oni nějak nebo na potkanech a oni nějak jinak metabolizují tu soju a vlastně jim opravdu nedělá vůbec dobře. Takže to se jako u lidí nepotvrdilo, naopak se u lidí potvrdili pozitivní účinky té soji i prevenci některých nádorových onemocnění. A vlastně je to jako takový, bych řekla, pro ty vegany nejjednodušší nebo dobře využitelný zdroj bílkovin a obsahují i další látky a ty fitoestrogeny tam mají naopak pozitivní účinek. Takže, ale jako samozřejmě tak, jak ničeho, jako když bude někdo vegan z etických důvodů a bude si kupovat jenom polotovary, sojový párky, tofu a bude jíst pořád jenom tu sou, tak to určitě taky není dobře. Obzvláště, když jsou to ty zpracované potraviny. Takže by bylo škoda mít jíst jenom soju a nezařadit ty ostatní luštěniny, ale určitě bych soju zařazovala jako klidně na denní bázi, protože má plno zdravotních benefitů. Jo, a to jsou prostě není také estrogeny, jako máme my v těle. Jsou to jiné estrogeny. Příklad v hormonální antikoncepci jsou estrogeny. Nie je to to jisté, prostě je to fitoestrogen, který má trošku jinou strukturu a prostě nepůsobí na ten organismus stejně. Oni byli obavy, ale pak to bylo fakt, že ty studie byly dělány na zvířatech, který nejsou lidi. No. Mm-hmm, jasné, chápem. Takže to zrovna tady u toho to vyšlo jakoby fakt úplně jinak. Já myslím, že ty potkani fakt na to reagovali jako špatně a pak byla ta obava i kvůli lidem, ale vlastně zjistilo se, že oni to metabolizují jinak, než to metabolizují lidi. Mm-hmm, super, tak děkujem. A mohla bych vás ještě prosím poprosit, jak by vám to nevadilo vaší prezentaci, jste tam mali porovnání hodnot těch vitaminů. A to prvé, kde byl vitamin DC, zabudla jsem si to odfotit, jak by vám to nevadilo. Jasné. Super, vďaka. Můžeš si prísť potom můžeš prísť najít, že čo? Aha, okay. Vy si chcela, hej? Tak ještě bychom měli prostor pro 1-2 dotazy, jestli se chcete někdo na něco zeptat. Dobrý večer, já bych se rád zeptal na jod, protože se bojím, že jediným nebo jedním z mála zdrojů jodu je pro mě kuchyňská sůl. A když teda pod dojmem toho, co jsem teď slyšel, tak se jí pokusím malinko omezit. Jaké další zdroje mi zbývají? Ještě riasy, pokud vím. Tak jako, jako ryby mají právě ten jod, obsah toho jodu z rias a vlastně ten primární zdroj jsou ty riasy. Takže možno právě zaradit z nějakých asijských supermarketů riasy. Ale já si myslím, že keď právě budete používat tu jodovanou kuchyňskou sol v takom přijatelném množství, tak by to malo pokryt tu dennou dávku jodu. No ono vlastně jakoby to jde právě do protikladu s tím omezím solení a tam vlastně se, protože to jsme řešili na těch přednáškách předtím, že vlastně hodně často člověk, který je na rostlinné stravě a stravuje se třeba jakoby zdravě, tak používá tu himalajskou sůl nebo nějakou jinou sůl, která není obohacená tím jodem. A pak jsou teda zdrojem buď ty řasy, kde se musí dávat pozor, protože ta řasa, tam to i takový ty doplňky, ten kelp a stravě a takhle, tak tam ten obsah toho jodu může hodně kolísat, takže se s tím musí trošku opatrně, aby se člověk jako nepředávkoval. A třeba co mě jako v českém prostředí přijde asi nejlepší, ta Vincentka, která obsahuje jod, to jinde ve světě úplně takhle nemají takový výborný zdroj jodu a tam to vychází na panák, pro dospělýho jako panák té Vincentky denně, nebo třeba asi 2 deci týdně jako vypít té Vincentky a máte pokrytou tu potřebu toho jodu. Takže to je takový jakoby jednoduchý řešení, jak se dá ten jod pokryt, pokud třeba nechcete používat tu průmysl, tak tady třeba pan tu průmyslově zpracovanou sůl a chcete třeba používat tu himalajskou, tak je ale dobrý na to myslet, protože jak říkala Eliška Selinger tady v přednášce dneska odpoledne, tak právě oni u těch dětí veganských pozorují to, že mívají nedostatek jodu, ale teda pozorovali to i v běžné populaci, ale u těch veganských, nebo u těch hlavně těch rodin, kteří používají právě tady ty jiné formy
té soli, místo tady té obohacené soli, ale není to problém, samozřejmě, jako ta Vincentka mě přijde takový nejelegantnější řešení, tam ten obsah máte daný. Ty řasy jsou super, ale je potřeba dávat trošku pozor na to, aby se člověk jako nepředávkoval, aby toho nesnil moc. Tak, ještě poslední dotaz. Děkuji, já jsem mluvám. K té Vincence, jako, takže, protože tam je doba, když to otevřete, tak byste to měla spotřebovat do pár dnů nebo něco takového, ne? A tam už to potom, nějak je to tam napsané takhle. Jako je pravda, že ono, jak je to voda, tak asi tam může něco, asi nevím, čtat do ledničky, to si nejsem jistá, ale ono totiž taky záleží, my třeba, když vlastně tu Vincentku doma otevřeme, jednou týdně, tak to rozdělíme mezi čtyři členy domácnosti a máme to vypitý a je to vyřešený. Takže ono taky záleží, jakoby, když, ale je pravda, že by to nemělo být úplně moc dlouho jako otevřený, ale možná ten týden, já nevím, to se nejsem jistá, když to dáte do ledničky, jak takže, moc. Takže stačí, nemusím to pít denně, ale stačí třeba týdně. Ty dvě deci. My to děláme týdně, nebo, protože já na to nedokážu jako pořád myslet, že bychom to měli. Jo. Já znám teda jenom ty. Tyli, tři čtvrtě nebo litru? Aha, nebo no, litr? To je tak nějak. Ty znáš aj menší? Já si nejsou jistá, ale i trojku víc. Jo, tak, no, tak vidí, to jsem ani nikdy neviděla trojku. Takže, nevíte teda, protože na tom, já si vzpomínám. No tady slečna říká, že jsou i menší, takže to se dá, asi prostě si dá ty dvě deci. No ale řekněme, že tam je třeba do pěti dnů, že to musíte spotřebovat. Tak když to budu mít třeba dva týdny, tak to je špatně? Jako já si myslím, že se vůbec nic nestane, je to voda, je to minerál. Jako ten jod by tam přece měl být zachovaný. Nějaký. Ten jod by tam měl být pořád zachovaný, ne? Ten jod asi neutěčí od těla. Ne, to ne, ten jod tam ne, ten jod, ale spíš, jakože asi by to byly dobré do ledničky, aby se vám to nějak jako bakterie to nebo něco, bakterie, ale tak asi by to, já nevím, to je jako. Tak jo, díky. Nevím, jestli třeba ty výrobci to mají nějak testovaný, jak dlouho jim to vydrží jako otevřený, protože ona, jako ty hodně vodní roztoky mají tendenci jako podlíhat nějaké bakteriální jako kontaminace nebo něčemu takovému. Když to dáte do ledničky, to fakt nevím, jak dlouho to tam můžete jako mít, ani aby jako jedlo to můžete pít. Ale asi teda bude řešení koupit si tu menší. Nebo potravní doplněk s jodem, no. Ale jako nepřeháněla bych to úplně, zase ten tím jodem se fakt dá jako předávkovat, takže to jako by, pokud si myslíte, že nemáte dostatečný příjem jodu, nebo případně si to nechat zkontrolovat a potom třeba nějaký potravní doplněk, zase je to taková látka, kterou není dobré asi úplně jako přehánět. A když jsme se bavili s Eliškou, tak ona říkala, že třeba u těch dětí veganských, jak ty rodiče jsou taky pečliví, tak mají i případy, kdy se třeba kdy někdy, nevím, kolik to bylo dětí, myslím jenom pár, ale že třeba měli naopak vysoké hladiny. Jo, takže tam taky není u toho jodu třeba stejně jak u železa úplně jako že to není úplně takový, že byste toho mohli brát kolik chcete, no. Je tam potřeba dávat pozor, abyste se zase nepředávkovali, jak člověk potom má strach, aby ničeho neměl nedostatek, takže třeba by toho zase bral úplně moc. To třeba hrozí u těch řas trošku, no, že tam se občas stalo, že se ti lidi tím jako trochu předávkovali. No. Tak děkujeme za pozornost a za skvělé dotazy. Majte se. Děkujem.